Pojďme se podívat na jeden z mnoha příběhů, který se týká manželů Warrenových. Na konci 70. let 20. století měl prý s rodinou v domě v Londýně žít poltergeist, což mučilo rodinu, která žila uvnitř. Ve filmu Conjuring 2 se vyšetřovatelé paranormálních jevů Ed a Lorraine Warrenovi vydávají do Anglie, aby prozkoumali strašení v Enfieldu. Během té doby svobodná matka jménem Peggy Hudson a její 4 děti ohlásily sérii bizarních incidentů, které se staly v jejich domě. Vše je víc bizarní na tom to, že bylo více jak 30 svědků. A ti popsali, jak viděli hýbací předměty, které lítaly klidně i vzduchem. Zápalky, které spontánně vzplnuly. Slyšeli hlas starého muže, který promluvil prostřednictvím jedné z malých dívek. Postupem času začali považovat Enfieldského poltergeista za důkaz paranormálních jevů. Nebo pak jiní se zase myslí, že to celý zorganizovala rodina, která v domě bydlela. V domě v Enfieldu začalo strašení v srpnu v roce 1977, když šla Peggy, ta matka, za svýma dvěma dcerama Margaret a Janet, tak je našla, jak křičí v rohu ložnice. Ty svojí matce řekly, jak se komoda pohybuje, ale matka něco takového odmítla, jenom řekla, nebuďte hloupí. A co se potom nestalo? Tak komoda se prostě v té místnosti přemístila. Když se zdálo, že se domem rozšířilo zvláštní klepání, Peggy šla pro pomoc. Nejprve oslovila souseda a poté policii. Když na místo dorazila policie, ta byla zase svědkem toho, že se židle sama od sebe prostě jenom tak pohybovala. No a tímhletím začalo Enfieldský strašení. Šel čas, zdálo se, že podivné události eskalovaly. Dokonce ten dům navštívil fotograf z Daily Mirror, který popsal, jak věci kolem něj lítaly. Zdálo se, že ten poltergeist se zaměřil především na 11. Janet. Nějaká neznámá síla ji prý údajně donutila i levitovat. Právě ta Janet navíc začala mluvit drsným hlasem staršího muže. Ten právě tím drsným hlasem popisoval, jak zemřel. No a právě v roce 1978 konečně přicházejí na řadu Warrenovi. Jak už jsem říkala, přijeli do Anglie a šli to tam prostě prozkoumat. Ačkoliv jejich zapojení nebylo tak rozsáhlé jako ve filmu, Warrenovi případ prostudovali a dospěli k závěru, že šlo o strašení. Měli šanci prý údajně natočit levitace, teleportace lidí a předmětů, které se tam odehrávaly. Tak je to taková záhada, co vlastně se v tom domě opravdu odehrávalo. A myslím si, že už jenom to, že víc jak 30 lidí tvrdí, že během strašení v Enfieldu zažili nějakou paranormální událost, tak je děsivý. Navíc mezi svědky patří reportéři, policisté, právníci, psychologové, a samozřejmě taky samotná rodina, co v domě žila.